Tak, bude rána. Řešíme tady zranění Velšanu. Skvěle jsme měli odpadní domácí. Další zranění pro vás. To je nepříjemný, to je nepříjemný. Vybral jsi něco, Filipe? No, tak Cardiff u konce, jdeme z Cardiffu, se krásně. Paní Agnes říkala, že byly dva nejhezčí dny v Cardiffu. Ráno teda pršelo, šli jsme ven a zase krásně. Tohle by mohlo být furt. A jdeme do Bátu, tam měli být ubytovaný kluci australský. Včera se potkali, to je Jelšany, ale to všichni už vědí. Fotka s Kvědem Cooperem tohohle zájezdu, ale potom celé fotku s Prieslandem, Robertsem, Lewisem, Colbertem. Bude to teda cíl mít fotku s Kvědem, ale... Na kruháči. Yes. A dobrý, zvládne. Druháče? Kruháče. Protože není klasický kruháč jako u nás, že je jenom jeden. Nevím, ale kam je. Protože nejsou klasický kruháči jako u nás, ale jsou tři najížděcí pruhy. A podle toho, do kterého pruhu najdete, tak na tom tulikátem exitu odbočit. To dělá občas problémy. Potkali jsme slávisty. A potkali jsme Maxe, co na zaprodovku a rugbyovým shopu, kde byli 4 lidi. Svět je malý. A ještě Uruguayce jsme potkali. A byl to ten Filipo, vedle trestníka? Vydáme se o tom. Ještě jedna věc. Dostali jsem od Mala. Agnes. Od Agnes. Pro štěstí. Paní je 80 let, měla narosky. Se nám ukazovala fotky. A měla tam dort do třípatrovej dort. Měla tam ty 4 lísky. Že je Irka. Ale že žije už asi 60. Ten její manžel právě z Bátu. Takže jo. To je Brit, ona je Irka a žili veš. Co tam má smysl? Ve trh na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Tak jsme v Bátu. Hezký městečko. Kam jdeme, nejdeme kam, na tomu baráku. To bych jde ubytování pro karavany, jo? Co? Tak jsme takovéhle tady krásné lísteče dostali. Protože to je jediné místo, kde se jde to? Jediné místo na karavany, kde je nějaké ubytování. Ale nech být ve mnou. Ty vole, jsem nějak podíval. Tam je, ale. Vůbec se zbláže, nebude co točit. Dorazili jsme do kempu, ale v 5 hodin zavřeli kancelář. Všechny sprchy a záchody jsou na heslo. To my nemáme, musíme se nějak dostat. Podle mě tady ta redukce by mohla už šlo. Tak já jsem vysprchovaný, jako to dělal večer. Já jsem vařil. Sprcha mě čeká za chvilku. Ta burla jako. Ta burla. Jakou máme polívku? Rajskou. Já tu mám rád rajskou. Já vím. On to ví. Jo? Tak jsme v Bátu. Ale vlastně našli jsme ten kemp, to je důležitý. To je dobrý. Ale poprvé, dobře to vysvětlí. Tak já se najíst. Čau. Čau, Kubíku.